Zdarec lidi, já vás zdravím u dalšího videa, já se omlouvám, dneska budu stavět druhou řadu, protože ono se to dozadu tak nějak už nevejde. Takže asi tak a nevím, kolik budu potřebovat místa, snad ne moc. Začneme, nebo takhle, vy jste mě tam, když někdo psal, že mám postavit pořádný americký nákladák, tak jsem trošku bádal a přišel jsem na tohle. Takže teďka ukážu, jak postavím americký nákladák. Začneme teda zase podvozkem, pak vynecháme tři bloky místa a uděláme dvojitou nápravu. Nebo dvě nápravy za sebou, když to dělám, to je široký. Tak. Dobrý, světlo zatím je, takže postavíme podvozek. Já teda, můžete zase z jakýhokoliv půl bloku, jo. Ale já stavím z bílýho, protože trak bude červený a ono to je docela dobrá kombinace. Takže postavíte takhle, takhle, takhle. Teď takhle. Postavíte si budku, předek bude dva bloky dlouhý takhle, anebo ho můžete postavit jako ještě delší, jo, ale to už mě přijde takový jako divný. Takže jak chcete. Jo. Já ho postavím normálně jenom takhle, jak jsem zvyklý, protože to vypadá jakoby podle mě nejlíp. A sem narvete okna, windshield. A tady uděláte budku, ta bude jenom takhle. Takže tím pádem vám tady vznikne hodně místa na návěs. A uděláte takovýhle štít, jakoby spací nástavba to je. A tím pádem máte trak skoro hotovej. Tady můžete dát třeba, ne. No to je jedno prostě, takže. Psali jste mě, že mám třeba dát černý blok tam, kde dám jakoby chladič, ale ono to moc nejde, třeba tady jako u nějakého hasičského auta to jde, ale tady to třeba nejde, takže tady to bude normálně prostě Kenworth. Třeba, co já vím, dejte si tam třeba Peterbilt, nebo to je jedno, to je jedno. Světla můžete udělat buď takhle, a nebo si vezmete ten item frame, který jsem tady měl. Jo. A jak jste mě radili na YouTube, tak to můžete udělat takhle. A máte takovýhle světla. Nevím, co vypadá víc americky, ale můžete to udělat takhle. Stejně tak kola, můžete udělat buď nízkoprofilový, což teda na nákladňáky asi podle mě není. Jako takhle. A nebo tam můžete dát tyhle. Ale je pravda, že tady to možná nevypadá tak zle, takže abych tam možná klidně dal. Akorát to červený bych tam nedal, takže abych tam dal asi takhle černou. Tak. Stejně tak na druhou stranu dáme opět tohle, no tohle ne. A dáme zase černou. Takže takhle máte kamion postavený, americký nákladák. A protože prostě nevím, tak postavíme ještě návěs, jo. Na ten si teda dovolím tady vzít bílej blok, aby se to stavilo s nás. I když to je hovadina, protože já budu potřebovat ještě takhle, takže si tomu. No, tak ano. Jo, takhle. A můžeme začít stavit ten návěs, který teda si dovolím postavit takhle. A teď ho můžeme stavit dozadu, úplně furt dozadu. Můžete to postavit, jak dlouho chcete, já nevím, kolik tady vychází místa, takže ho postavím třeba jenom asi takhle. No, tady to necháte a postavíte to takhle, takže už vám možná z tohohle může být patrný, že to je pokus o cisternu. Můžete to stavět i ze schodu, ale je to jakoby dost náročný a ten efekt není zase tak super, že by to tak vypadalo. Takže já ho stavím jenom takhle. Dáte to tady i nahoru. Tím pádem cisterna je skoro hotová. Tady to můžete zazdít. A sem dáte kola. Spíš asi takhle. Tak. A protože to je jako podvozek, tak to propojíte třeba takhle. Tak a stejně tak sem můžete prostě nablít tady ten item frame. A dáte si tam třeba buď bílou, taky to jde, anebo tam můžete dát tu černou. Takže takhle. Tím pádem tohle to je jakoby hotový.
Takže tady máte prostě americkou cisternu, nebo to můžete postavit ještě tady blíž. Myslím, že dřív jsem to tak stavil, když jsem to stavil poprvé. Takže takhle, takže americká cisterna. Docela dobrý si myslím. A nebo teda ještě můžete postavit, vzít si ty schody. Takže tady vezmete stars, stairs, nebo jak se to vyslovuje, nevím. A můžete to udělat takhle, jo. Ale... A mně to přijde pak jak mrazící vůz, takže já jsem to tam nedával. Já jsem to nechal takhle. No, to je všechno z našeho dnešního dílu a se s váma loučím a zatím zdarec.